Tak, může. To bylo teďka jako na 8, jak byl stejný a to potom, já to asi jako složím rychle a potom udělám ten asi finální, nebo nevím, protože to je, tam, nebo to udělám takhle, ještě když tak jako jestli můžu. A to si potom jako udělat po 8, že já to možná potom k tomu budu psát ještě jako, že tam napíšu, že to je 8 částí a že se to takhle jako dává dohromady. Přemýšlím, jestli to zvládnou potom, tak možná udělat ještě třetí, že kouknem, jak se to tam tak dává. A ještě tam je víc teda, jo, já tam je víc těch ozdob celkem dělám, ale... Jo, tak vidím, že asi... Asi pět jich mám, nebo... Takže udělám další asi... Můžu?
To je hustý. Člověk by byl z toho blbej, kdyby tohle jenom během chvíle tohle zjistil, jak se to dělá. By to zapomněl hned. Pak udělám ještě, to taky byla, to je z osmi taky, tak to udělám takhle ze dvou. Můžu? Potom je to z osmi, takže to půjde dokola zase. Jasně. A potom budu mít fotky jako ještě těch finálních, těch věc, ale to tady nebudu tady no, 10 to... minut skládat to stejný. Jsou k tomu potom nějaký návody vysloveně, jakože třeba na internetu, jak to poskládá? Něco asi určitě bude, ale... Nevím, nakolik to z toho videa ty lidi dokážou jako... No je to lepší z toho videa teda popravdě, jo. Takže... To uvidíme. No jako ty návody jsou většinou takový často nic neříkající, že tam prostě je jenom
třeba čtverec a teď konce to jedno je jako modrý, třeba světle modrý, druhý je bílý a teď je v tom přerušovaná čára, to znamená, že to třeba jako přeložit. A nevím, jestli jako z toho zrovna malí děti budou moudrý, no, než jako tohle, já jim to příští týden jim to tam ukážu, ale je to spíš na takové jako osvěžení paměti toho. Tak uvidíme, co dáme z večeru dohromady, jak to nějak z těch obou stran prostříhat, aby tam bylo vždycky vidět, jakoby, co se tam zrovna děje. Já jsem se spíš snažila tam jako k tobě to dávat. Jo, no, v pohodě je to spíš jenom. Že nejsem na to nějak moc zvyklá, aby, že... Tohle to je spíš taková záloha, že kdyby se mi třeba tam někde třásla ruka, tak by to